Když Lužice u Hodonína v loni 24. června 2021 připravovali scénář pro otevření nově zrekonstruované Sokolovny, nikdo netušil, že během chvíle bude všechno jinak. Sokolovna byla otevřena zcela netradičním způsobem. Stala se centrem organizačních prací po zásahu obce tornádem. Rok poté, tedy 24. června 2022, obec Lužice u Hodonína připravila připomínku této tragické události, aby poděkovala všem, kteří se tomuto neštěstí dokázali postavit a dostat vše z trosek. Speciálními hosty akce byl magistr Jan Grolich, hejtman Jihomoravského kraje, plukovník inženýr Jiří Pelikán, ředitel hasičského záchranného sboru Jihomoravského kraje, brigádní generál Leo Štržil, ředitel krajského ředitelství policie Jihomoravského kraje a magistr Tomáš Klásek, starosta obce Lužice u Hodonína. Dnes je 24. červen roku 22, rok od šíleného tornáda. Zrovna v tuto hodinu, když spolu hovoříme, tak tady tornádo pustošilo Podluží a plus minus bylo v Lužicích. Je to rok. My jsme si chtěli tuto mimořádnou katastrofickou apokalyptickou událost připomenout ji důstojně, připomenout ji pietně s plnou vážností, a proto jsme zvolili tři takové stěžejní momenty toho připomínkového podvečera, a to je představení knihy o tornádu, kterou jsme vydali ve spolupráci s řadou fotografů, soukromníků, ze spolupráci s policií, s hasiči a s dalšími, s neziskovým sektorem, takže jsme chtěli představit tuto knihu a představili jsme ji. Pak stojíme u pamětní desky, která byla dneska odhalena jako připomínka této události a vzdání holdu těm, kteří tady bojovali s tou nepřízní osudu, která nás tady potkala. A třetí věc je, na Sokolovně je výstava fotografií a proběhla projekce sestříhaných filmů, videí od policie, které vlastně těch 10 minutách shrnuly ty první dny po tom tornádu, co se tady odehrávalo, co se tady dělo a co všechno ti lidé zažili a čím prošli. Vaše rodina byla přímo postižena tornádem. Co teď cítí člověk, když se blíží taková bouřka? Napětí, nervozitu, strach, obavu, nejistotu, očekávání toho, co bude. Těch posledních dnech, když se stalo v Lanžhotě, takový to minulý týden, v pondělí byl nějaký malér, pak byly takové nějaké bouřky v týdnu, ve čtvrtek, v pondělí. Ta nejistota je tady hmatatelná, je tady naprosto patrná. Ti lidi vybíhají ven, dívají se, co zas bude, spínají ruce. Ta obava je enormní. Nečekal jsem ani, že tak hluboká bude, a protože dneska se ty bouřky v podstatě mění v loterii, jenom se čeká, kde a co bude, protože to, že se někde něco stane, je téměř jistota dneska, takže ti lidi tu obavu po té zkušenosti mají a nedokážu si představit, kdyby něco takového se ještě mělo stát. Nedokážu si představit odolnost té pospolitosti zdejší, co by to s náma udělalo. Nedokážu si to představit, nevím. Velmi emotivní sestřih videí, fotografií, nahrávek a hlasových záznamů ze dne 24. června 2021 nenechal nikoho chladným. V sále bylo naprosté ticho, vzpomínky se vracely a vyvolávaly opět mrazení. Ze sálu si lidé odnášeli nově vydanou a pokřtěnou knihu Tornádo. Přítomní byli také zastupitelé obce, policisté, hasiči z řad dobrovolníků i profesionálů, včetně velitelů krizového štábu. Jaká byla vaše reakce, když jste tenkrát viděl tu spoušť? No, bylo to strašný, jako člověk si nepředstaví, že by mohl během chvíličky se změnit v podstatě jedinak k nepoznání. Já teda pocházím nebo bydlím vedle v Mikulčicích, tam to teda bylo taky strašný, a když mě volal brácha, že on tady byl první, co se tady stalo, tak to byla prostě šok. Do jaké míry se obecní policie zapojila vlastně do náprav těch škod? No, tak my jsme tady byli v podstatě od toho samotného večera, kdy k tomu došlo. Víceméně jsme tady pomáhali koordinovat tu činnost, jak se najížděli ty záchranné jednotky, dobrovolníci a všechno, takže se na nás i obraceli, protože starosta, místo starosta měli ty telefony zahlcený, takže i na nás se lidi obraceli, dožadovali se nějakých informací, kam se zapojit, kde se hlásit a tak dále, takže byli jsme na roztrhání taky. Myslíte, že ta práce, která se tady za rok udála, bylo to úplně asi to maximum, co se mohlo udělat? Já si myslím, že ano, udělalo se strašně moc práce, to je vidět všude, prostě jsou tady domky, které tady ještě opravené nejsou, ale někteří čekají, asi nevím, buď budou, nebudou stavět, že, ale jinak se teda udělalo velká spousta práce, to je vidět na každém kroku, že prostě se ta dědina mění k lepšímu a doufáme, že už nás nic takového nikdy nepotká. Všichni lidé už bydlí ve svých domovech? Já si myslím, že ano, že ti, co tady v podstatě mají bydlet, tak bydlí, až možná na výjimky některé, které, jak jsme měli služebnu, tak ten domek šel k zemi, takže tam bydleli nějaké rodiny, tak ty ještě možná čekají na nějaký přidělený bytu, ale jinak si myslím, že už všichni ti, co měli, tak bydlí. Jak celou situaci rok poté vnímá hejtman Jihomoravského kraje Jan Grolich? Pane hejtmane, jak hodnotíte práci, která se tady za ten rok udělala? Tak já musím říct, že každý, kdo těmi obcemi projíždí, tak musí pořád cítit to, že tady to tornádo bylo, protože samozřejmě nejsou všechny fasády domů opravené a podobně, ale je vidět, že ta obec znovu ožila, i ty okolní obce, a odvedla se tady
obrovský kus práce. Myslím si, že Lužice měli zrovna trochu štěstí v neštěstí, protože neměli třeba zasažený tolik těch veřejných občanské vybavenosti, jako třeba sousední Mikulčice, Moravská Nová Ves. Tam ta práce bude trvat určitě díl, protože té práce je tam o něco víc, ale myslím si, že všechny ty obce si v tom obstály jako velice dobře, obrovský respekt za tu práci, co odvedli. Ráda bych se zeptala, protože tenkrát se vlastně vybralo docela dost velká částka, kterou lidi posílali. Dostala se tam, kam měla? Ta částka, kterou vybíral Jihomoravský kraj, tak samozřejmě ta už se rozdala, rozdávali jsme je přímo obcím, jenom část jsme si nechali na náš majetek, který se musel opravovat, ale ta víc jak miliarda, to vybrali humanitární organizace, ty rozdávali svým systémem a to je úplně mimo kontrolu kraje, ale protože jsme s nimi byli pořád v kontaktu a ještě jsme, tak já mám naprostou důvěru v tom, že se dostali ty peníze do těch rukou, které to opravdu nejvíc potřebovali. Co byste vzkázal všem lidem, kteří byli postiženi tím tornádem? Já bych chtěl říct, aby tady to výročí, které teď máme a různě se v těch obcích slaví, tak aby to hlavně bylo připomínkou toho, že drtivá většina těch dnů, které máme, tak se žádné naštěstí neděje, aby jsme si to, nám to připomnělo to, že si právě těchto dnů máme vážit.